My tady natáčíme o vaší provozovně, která prodává dálniční známky na Dolním Dvořišti. Já se vám k tomu nebudu vyjadřovat, já k tomu nemám žádný oprávnění, jo? Se vy jste manažerka tý, můžu ještě paní Smoleňová. To je taková trošku past tady na turisty, ne? Čau, my jsme kluci z Prahy na hraničním přechodu mezi Rakouskem a Českou republikou na Dolním Dvořišti. No a tady jsme narazili na něco neuvěřitelného. Když přijedete jako tenhle ten pán právě z Lince a jedete do České republiky, musíte si koupit dálniční známku. A k tomu vás svádějí tyhle ty cedule, oficiální cedule, e-vinět, úhrada, payment. A tamhle je krásná taková bouda, kde si tu známku můžete koupit. My jsme tady dneska strávili nějakou chvíli a ptali jsme se každého člověka, který přijel, zastavil tady a koupil si dálniční známku na 10 dní, kolik za ní zaplatil. Can I ask you how much did you pay for the vignette? 17 euros. And can I ask you how much did you pay? 17. 17. Okay. Kolik zloty? A kolik? How much? 80? Okay. 17 euro. Danke. Všichni řekli, že zaplatili 17 euro, což vychází na 430 korun. No jo, ale ta známka má stát 310 korun. Jak to, že zaplatili 17 euro, když ta známka má stát 12,2 eura? Ten trik je skvělý. Tohle místo totiž nejen prodává dálniční známku, ale je to zároveň směnárna. A vy, pokud máte jenom eura, tak si ty eura nejdřív musíte vyměnit na české koruny. V tomto případě ve skvělém kurzu 20 korun za 1 euro. Takže vy nejdřív jim dáte ty eura, oni je rozměnějí na koruny a následně za to koupíte tu dálniční známku. To je, kamaráde, to je pastička. A aby toho nebylo málo, tak ještě k ceně té známky přidají poplatek 30 korun za zprostředkování. A jenom rozumějte tomu správně, ta paní v té budce jenom vezme vaši registrační značku auta, tu naťuká na webovku, kterou vy si můžete otevřít taky, akorát vás to stojí 130 korun navíc. To je geniální. Natáčíme s kolegou o tady prodej dálničních známek na Dolním Dvořišti. Ahoj, já vás špatně slyším. Já vás slyším skvěle, my natáčíme. Já vás slyším skvěle, slyšíte mě? Ne, jak mi to tam přeskakuje. Aha, tak já budu mluvit pomaleji a zřetelněji. My natáčíme o vaš... Já... Slyšíme se? Já mám určitě... Já mám... Ano, já mám plný signál. Ano, já mám plný signál. Paní Grafková? Kámo, tak to bylo nejvíc. Zdendo, prosím tě, potřeboval, můžeš mi říct, jestli mě slyšíš v pohodě? Slyším tě 9 z 10. 9 z 10. A téměř bych si dokázal představit, že je to 10 z 10. A přijde ti, že dálniční známka za 17 euro česká na 10 dní je hodně nebo málo? 17 na 10 dní mi přijde docela dost peněz. No a já jsem se dokonce domníval do toho okamžiku, že dálniční známka je něco jako cenina a že může být prodávána jenom za stanovenou pevně cenu a nemůže být prodávána za žádnou jinou část. Zdendo, právě jsi mi ušetřil telefonát nějakému tiskovému mluvčímu, že jsi to tady takhle hezky v našem videu vysvětlil. Dálniční známka je cenina a může se prodávat jenom za stanovenou cenu. Předpokládám, že je to nějaký podvod. Předpokládáš skvěle, kámo. Ale příběh pokračuje. Ta značka, kterou jste před chvilkou viděli, ta oficiální značka, která vám říká kupte si dálniční známku, ve skutečnosti neukazuje na tenhle ten kiosek, ale za něj. Protože za ním je oficiální automat, kde si můžete tu známku normálně koupit kartou. Jo, to jsem zapomněl zmínit. Tohle místo samozřejmě karty nebere. Takže tahle 50-metrová chůze, která vám zabere pár vteřin, vám může, pokud jste cizinec, ušetřit příjemných 120 korun. Ale ani tady ten příběh nekončí, protože to bychom nebyli my, ne? Kdybychom nezažili něco úplně bizárního. Ten automat nefunguje. To nevymyslíš. Ale buďme samozřejmě fair, je tady QR kód, je tady webovka a vy můžete naprosto jednoduše si načíst stránky e-dálnice, kde si můžete tu známku během půl minuty naprosto jednoduše koupit, ať už na rok, na 30 dní, anebo na 10 dní. Já tady mluvím o tom, že tohle místo je past, ale ve skutečnosti vy tady si tu známku na dálnici kupovat nemusíte, protože tady dál ještě dálnice není, pokračuje až mnohem dál.
ale jsou i místa, kde si tu známku koupit musíte. My jsme se přesunuli na jiný hraniční přechod, jsme na Rozvadově mezi Německem a Českou republikou a tady nemůžete pokračovat dál, aniž byste si koupili známku. A i tady má tato společnost tu obří prodejnu dálničních známek. I tady účtují víc, účtují 19 euro, respektive nejdřív si to vyměníte na koruny, následně tam je ještě poplatek za to, že vám to naťukají do počítače, ale taky tady je ten automat oficiální. Chvilku nám trvalo, než jsme ho našli, ale našli jsme ho, kde si můžete jenom moje kartou pípnout a zaplatit hned. Tak pojďte, já vám ho ukážu, kde je. No. Pokud bych byl cizinec, Němec, tak na téhle procházce jsem právě ušetřil 7 euro. Skvělý umístění automatu, kde si můžete koupit kartou dálniční elektronickou známku od ŘSD. Skvělý. Všechny tyhle pozemky mimochodem patří ŘSD, to znamená, oni ten automat můžou dát klidně ke dveřím tam té prodejny. Proč by to dělali, že? Když tady je dalších 5 míst, které prodávají i se 100% přirážkou. A vy teď možná namítnete a řeknete, hele, tak když si tu známku elektronickou můžou koupit rovnou na internetu z mobilu. A to samozřejmě cizinci dělat můžou, akorát často nevědí, že už máme elektronické dálniční známky. Většinou to zjišťujete tak, že napíšete do Google název té země a vinět. A víte, co se stane, když napíšete Czech vinět do Google? Najde vám to stránku, kterou tady mám jako první ve vyhledávači, kterou otevřu. Najde vám to tady parádní stránku, kde zjistíte, že za 10denní dálniční známku zaplatíte 19,75 euro. Ještě o 2,70 euro víc než tady ty lidi z toho, z té boudy. Jasně, tenhle ten první odkaz, na který jsem klikl, je placená reklama na Google, to znamená, tahle společnost, která sídlí v Polsku a mimochodem předražené dálničky neprodává jenom do Čech, ale i na Slovensko, Maďarsko a Bulharsko, tak velice dobře ví, co dělají a je těžký v tomhle s nima bojovat, ale vím, že se stránka e-dálnice o to snaží minimálně v SEU, aby vždycky vylezli ve výsledcích jako první. Mimochodem celá tahle pastička na hranicích by šla jednoduše vyřešit. Jenom vezmete tamhle ten automat a posunete ho tamhle před ten kiosek. A možná si řeknete, no jo, tak tady to bude určitě složitý s pozemkama, kdo co vlastní. Ne, všechno to tady vlastní ředitelství silnic a dálnic. Oni jsou ty, kteří pronajímají pozemek na tenhle ten kiosek, který prodává dálniční známky o 5 Eček víc, než mají stát. No pardon, ne, oni samozřejmě jenom vyměňují ty koruny, za který si pak kupujete tu známku. Ještě aby nás žalovali. Mimochodem, kdyby vás zajímalo, jak jsem se na příběh těchto směnáren dostal, tak to bylo skrz tenhle článek. Žena z malé obce u Děčína nanosila za 4 roky do bank podle policie 12 miliard korun. Jen tak v taškách. Naráz přivezla do banky i 100 milionů. V září 2017 byla nalezená mrtvá. Zastřelnou ji objevili v autě na lesní cestě. Tak ta paní pracovala právě pro tuhle společnost. Tak jsem se o to začal zajímat víc a zjistil jsem, že takhle dělají tenhle trik tady na hranicích. To, že natáčíme o různých pastičkách a různých tričcích v Praze, to už asi nikoho nepřekvapí, ale to, že přímo při vjezdu do té republiky my hned tomu cizincovi dáme takovou jako velkou facku, aby věděl, na co se má připravit, tak mě to je prostě líto a ještě když to je s požehnáním ředitelství silnic a dálnic, který vlastně tenhle ten pozemek tam takhle pronajímá a když tam někdo ten automat, tu mašinu tam instaloval, tak přece musel vědět, jak to tam funguje a mohl jí dát prostě před tuhle tu divnou kadiboudu. Vám se tohle samozřejmě nestane, protože víte, jak si koupit elektronickou dálniční známku v Čechách. Bylo to velký téma v českých médiích, ale může se vám to stát někde jinde. Já jsem třeba měl pěkný problém zjistit, která je oficiální stránka, která tu známku prodává v Maďarsku. A rozhodně byla mega složitá, musel jsem se tam zaregistrovat a tak dále, takže ve finále ta česká je fakt zlatá. To jsme byli my, kluci ze silnice E55 na cestě do Prahy. Díky, že se koukáte, když budete odebírat náš kanál, budeme moc rádi. Už máme skoro 300 000 odběratelů, což kouzlí Honzíkovi na tváři hezký úsměv. Mějte se a příští týden zase. Ahoj. A na závěr vás naučíme, jak se řekne dálniční známka nebo dálniční nálepka. Anglicky to je highway sticker. Highway je dálnice a sticker je nálepka. Highway sticker.